Tindru, tedy právě členy zdejší kasy. Nutno podotknout, že náš podivínský Tindr získává oblíbenost napříč podlužím i v jiných obcích, a to zejména u hopů Zladné a Prušánek. Nicméně dnes večer vám představíme hlavně ty podivínské uživatele. Děkuji. Během představování uslyšíte vždy úvodní píseň nebo znělku, která vám krátce představí daného muže. Muž z chasy, který si bude myslet, že píseň patří jemu, tak se postaví a následně běhne zde do okénka a posadí se na židli. Můžeme se poradit? Ano, můžete se poradit, ale co nejrychleji, prosím. Tak, a pokud píseň neuhodne, tak bude muset pozvat všechny dámy z podivínské chasy na panáka. Následně si zde i sestavíme porotu žen,
která bude u každého muže po jeho představení hlasovat, zda jí daný muž jakoby zaujal. Pokud se tak stane, tak zvedne srdíčko, naši dámy předvedou. A pokud by spíš žena porotkyně preferovala trošku jiný typ muže, tak zvednou křížek. Naše slečné asistentky následně hlasy sečtou, zapíšou na tabulku a každému muži tabulku umístí pak na krk. Na závěr si pak takhle vyhlásíme naši Miss Podivín. Nyní poprosím tedy porotu, aby se usadila na lavičku, už se zde usadili naše členky chasy. A dále vybereme i někoho z vás, a to sice poprosíme Markétku Halnovou. Dále poprosíme taky naši zkušenou bývalou členku chasy Teresku Jižkochovou. Nesmíme zapomenout ani na Áďu Švecovou. Přes polních se také zdárně infiltrovala Eliška Zezulová. Velmi znám. Mohli byste nám prosím na ukázku něco zatančit? Děkujeme, děkujeme. A nyní přejdeme na otázky na tělo. Jaký je váš oblíbený drink? Proč právě borovička? Protože už má ten vysokoškolský titul. Děkujeme, děkujeme. To byla ta správná odpověď, kterou jsme očekávali. A dechovka nebo cymbálka? Cymbálka, dechovka, mě to promíně, ale neslyším. Děkujeme za odpovědi. A teď se přesuneme k porotě. A poprosíme o hlasování. To je dobré. Prosíme o sečtení a přesuneme se dále. A Marečka poprosíme, aby se usadil zpátky k hochu. Děkujeme, děkujeme. Těstoviny? Tak ty dělám zásadně z kotáčů. Čerstvým sýrem ve smetaně. Nejlepší je pokud. Co tady se hodí ke všemu ze zahrádky? Guacamole. Ano, tak správně si se Lukáš uhodl, vítáme zde v našem profilovém okénku. Lukáše Kotyč, otázka. Jeho věk je 17 let,
je to čerstvý uživatel našeho podivínského Tindru, takže čekáme na aktualizaci veškerých informací. Zatím nám o ní není nic moc známo, nějak se nám neprojevil, takže čekáme na ověření tohoto účtu. Třeba se dočkáme už dnes večer. Jdeme rovnou tedy na otázky na tělo. Pane Lukáši, jaký je váš oblíbený sýr? Sýr? Samozřejmě kotýč. Správná odpověď, ano, gratulujeme. Dále, kdyby tady některá z dám třeba věřila na osud, tak nám prosím prozraďte, jaké je vaše znamení? Štír. Krása, krása, štír. Takže dámy, kdo věříte, označte si Lukáše za tím tváním. Nyní poprosíme o hodnocení zase poroty, zda byste mohli hlasovat. Dámy se čtou, děkujeme. Děkujeme i panu Lukáši, můžete se posadit a my se přesuneme k dalším uživateli. Už mi lásko není 20 let. Jak správně poznal tady pan Bale, který není jinak znám než... Dobrý večer. Dobrý večer. Martin Special alias Bale. Tak široko daleko je znám též svou nezdolnou energií, kterou připisujeme chasovnímu diagnostikovanému ADHD. A sám sebe vidí jako prince z pohádky, šíleně smutná princezna a nejraději v písni Miluju a maluju. Můžeme tedy přejít k otázkám na tělo. Máte raději polku, valčík, nebo si myslíte, že je to totéž? Spíš tu polku radši si myslím. Já to má do toho ADHD, si myslím, že je taková až prorost. Ano, ano. To máte pravdu, je taková jako lepší, rytmičtější. Ano, ano, ano. A v jakém věku je podle vás člověk dospělý? Cítíte se už nyní dospělý ve vašich 28 letech? Ale jako, cítím se fyzicky furt třeba na 18, ale jak nezastavím. Tak, no. Je to tak, ale pořád vypadáte stále dobře. Je to pořád. Můžeme nyní tedy poprosit porotu o hlasování. Ano, ano. Prosím o sečtení hlasů. A dále tedy asi můžeme na dalšího uživatele. Děkujeme Martinovi Bešlovi, můžete se posadit a poprosíme dalšího. Ano, takže vítáme Matěje Kovku Kovaříka, 23-letý uživatel podivínského Tindru. Pan Matěj je celkově dlouhatej, to jste si mohli všimnout a také slyšet. Tato vlastnost zjevně přitahuje mnoho žen, stejně jako jeho krásné čokoládkové oči. Je to prý milovník vína, žen, ale zpěvu prosím. A následují tedy otázky na tělo. Co byste, pane Matěji, vzkázal svým drahým obdivovatelkám? Stále volný? Čekám na baru. No a dále něco trošku jednoduššího. Preferujete kočky nebo psy? Psy. Dobře, děkujeme za vaše představení. Poprosíme porotu o hlasování. O sečtení hlasů. Skvělé, děkujeme. Děkujeme panu Matějovi, můžete se usadit a pokračujeme k dalšímu uživateli. Dobře, dobře, dobře. Dobře,
správně poznal tady pan Vojta Struhár, že je to on. Zjistil také, že Podivín jest lepší než Ladná, a tak se zdárně infiltroval do podivínské chasy. Můžeme říct, že se takzvaně domestikoval. Jak jste mohli slyšet, je to motorkář a na svou motorku Zdenu nedá dopustit. Pan Vojtěch je již zadán, na své Zdeně rád sveze naši kačku nebo kachnu. Teď můžeme tedy přejít k otázkám na tělo. Kachna nebo husa? Kachna, nejraději stehno. Děkujeme za otázku, teda odpověď. A další otázka. A Katka nebo Zdena? A teď není myšlena Zdena pod kořenem, alias Bába pod kořenem, ale Zdena motorka. Zdena, moje motorka, je nejdražší mojí peněžence a kačka mému srdíčku. Velmi správná odpověď. Nyní se přesuneme k hlasování, poprosím porotu. Ano, uznávám, je zadaný, chápu, ty se ty. Asi už si to prostě nevezmou, že? Tak poprosíme o sečtení hlasů, ať to bylo jednoznačné. Poprosíme tady Vojtu Struhára, aby se usadil zpátky k chlapcům a my se můžeme přesunout k dalšímu uživateli Tinderu. Děkujeme. Já jsem muzikant a přicházím pod české země. Ano, Jarečku, správně se s nám poznal. Dalším uživatelem je Jarda Ševčík, pro mě navždy Jareček. Jeho věk je 17 let a pan Jaroslav má rád překvapení. Jsou to zejména ty vánoční. Kdybyste měli někdo nudné Vánoce, pozvíte si Jardu, on vám je zpestří. Je to též velký pan muzikant a tak si občas rád dá do trumpety. Nyní otázky na tělo. Pane Jaroslave, máte raději dechovku nebo cymbálku? Tak samozřejmě plech. Jakože dechovku. Ano. Je to na plech, chápem. A dále, prosím, dokázal byste se popsat pouze třemi slovy, ale vynechte odpověď, já jsem Jaroslav. Já teď nevím. Tak myslela jsem si, že vás dobře znám, tak jsem vás chtěla převést a převezl jste vy mě. No, takže děkujeme tomuto sympatickému mladému muži. Poprosíme porotu o vyhodnocení. O sečtení hlasů. Děkujeme, poroto. Děkujeme, pane Jaroslave, a my se přesouváme k dalšímu uživateli naší podivínské seznamky. Důležitě koukám do diáře, vypadně to z mojí kanceláře. Mám pracuje tak, jak je žádoucí, já jsem tady. Ano, správně jste se poznal, pane Petr Lašek. Též znám jako Peťulka. Je vedoucí klubu už ne teď tak anonymních alkoholiků. Bohužel pro ženy je pan Petr též zadán. A jeho srdce ulovila divoká Šárka z naší chasy. Jeho věk je 22 let. A můžeme přejít k otázkám na tělo. Jaká je barva vašeho spodního prádla? Černá, samozřejmě. No dobrá, děkujeme. A teď taková trochu peprnější otázka. Načůral jste někdy do bazénu? Když to musí být, tak...
Je pár lidí, co se k tomu nepřizná, ale každý načural do bazénu. Asi máte pravdu. Je to tak. Děkujeme za odpovědi. Poprosíme porotu tedy o hlasování. Porota je velmi nerozhodná, ano. Dobře, děkujeme. Šáry, dávala bych si pozor, jako. Poprosíme o sečtení hlasů. Sečteno. Děkujeme. Děkujeme panu Petru Milešovi, může se jít znovu usadit. A my se přesuneme k dalšímu uživateli. Vykašleme na hudbu z repráku, máme vlastní. A správně tady vítáme pana Toma Skorvana, známého jako náměstka. Jeho věk je opět 17 let a pan Tom je pod svou přezdívkou náměstek, známýš od svých začátků. Často ho najdete s telefonem přilepeným k ruce. Je to takové jeho poznávací znamení, kdyby byla tma a neviděli jste ten, co neustále drží telefon, to je Tom. Je to také hasič a nyní se posuneme k otázkám na tělo. Pane Tome, máte raději slipy nebo boxérky a zda to můžete nějak dokázat? Tak, boxérky a dokazovat to asi raději. Dokáž to! Dokáž to! Dokáž to! Dobře, děkujeme. Ztratil jste právě nějaké body, ale než si s tím poradím. A máte rád pálivé jídla, když jste ten hasič? No tak spíš ne. Takže nic moc hasič, nevadí. A nyní poprosíme tedy o hodnocení naší poroty. Chtěli vidět boxerky, smůle, no. Poprosíme o sečtení. Super, takže děkujeme porotě, můžete se usadit zpátky a my pokračujeme k dalšímu uživateli podivínského Tindru. Nyní tady bude někdo asi zvát k baru, takže doplňující otázka. Někomu, komu je čerstvých 18... No Ondra to není, ale nějaká návaznost na Ondru by v kase mohla být. Ano, pane Lukáši, jste to vy. Pojďte se nám usadit. To máš za kolečko. 17 panáčů, to bych nechtěl, no. Tady pan Lukáš, ať to nepoznal, nevadí. Bude jen zvát pár holek z našich asi z baru. To bylo domluvené. Jeho kořeny sahají až do dalekého Paříže. Řekne nám tedy prosím něco francouzsky? Oui. Děkuji. Můžeme tedy přejít k otázkám na tělo. Jste kuřák? Ne. Správně. A máte rád hotovky, minutky, týdeníky či měsíčníky? Záleží, o čem se mluví. Ano, taky správná odpověď. Děkujeme. Poprosím tedy porotu o hlasování. Děkujeme, poprosíme také o sečtení hlasů. Sečteno, skvěle. Děkujeme panu Lukáši. Můžete se posadit. Potom počítejte s tím pozváním samozřejmě.
čas. Je pouho ovné prozatí. Ano, dalším uživatelem podivínského Tinderu je Jiří Lašek. Jeho věk je 20 let a pana Jiřího můžete spatřit především za obrazovkou svého počítače či zavaleného mezi knihami. U pana Jiřího si bohužel nejsme stále jistí, zda je zadaný či ne, takže ta informace... A proto následujeme k otázkám na tělo. Věřím, že se trošku zapotíte. Věřím, že to nebude tak hrozné jako zkoušky z biologie, ale třeba trošku taky. Kdybyste mohli jíst po zbytek života jen jeden jediný druh zeleniny, jaká by to byla a proč zrovna mrkva? Tomu se nebudu vyjadřovat. Taky odpověď, děkujeme. Další zákeřná otázka. Preferujete blondýny či brunety? Blondýny! Kdo ví, proč ty jo? Tak děkujeme za vaše odpovědi. Porota si zajisté udělala obrázek. Poprosíme o hodnocení. Sečtení hlasů. Super, hotovo. Děkujeme porotě. Děkujeme panu Jiřímu. Může se usadit do bezpečí. A přijdeme k dalšímu uživateli. Ještě spí a spí a spí zámek Šípkový. Žádný princ tam v lesích ptáky neloví. Ještě spí a spí a spí a Jirka zakletá. Kouška jí plná. Ano, je to Kamilek Bartošík, jak s pomocí uhádl. Jeho věk je 22 let. Netypla bych ho na 22 let. Myslela jsem si, že je o něco mladší, ale vypadá stále dobře. Je to urostlý muž z Podivína. A díky panu Kamilovi je nám známo, že se opravdu i mistr tesař někdy utne. Jeho důkaz je na noze. Asi 9 stehů. 7. 7, dobře. Je hodný, taky rád spí, nekouše, stačí ho pořádně nakrmit a je spokojený. To je náš Kamilek. A nyní se můžeme přesunout k otázkám na tělo. Řekněte nám tedy, co je nejlepší věc na tom, že jste mužem. Že se dobře najíst. Dobrá odpověď. Ano, ano. V šatech byste byl takový trochu nafouknutý, to je pravda. A pro doplnění, jakou máte velikost bod? 44,5. To jsem typovala více, aspoň tak 46. Ale ano, ano, zdání klame. Nyní poprosím porotu o hodnocení. Děkujeme porotě, prosíme o sečtení. Zřejmě se můžeme posunout dále k dalším uživatelům. Ano, správně, naším dalším uživatelem nemůže být nikdo jiný než takový náš pan prodavač, a to sice Pavel Rybka. Jeho věk je 23 let a je známo, že pan Pavel rád píchá to maso, také rád nakládá, a to utopence, a rád i naráží, a to sice sudy. Přecházíme k otázkám na tělo. A ty se nemůžou týkat ničeho jiného než gastronomie, takže raději cigáro či hermelín? Cigáro. Tak jak jinak, syn řezníka.
No a slyšeli jsme, že jste si toto ráno po hodech rád i někde zaplaval, tak se zeptáme, jestli máte raději sprchu či vanu. Tak ve vaně se lepší nakládají utopenci. Je to tak, utopencem se může stát člověk. Děkujeme panu Pavlovi za jeho odpovědi, poprosíme porotu o hodnocení. Dívky o sečtení hlasů. Ženy, hlasujte. Hlasujeme, hlasujeme, nepijeme. Bezva, děkujeme. Děkujeme panu Pavlovi a můžeme se přesunout k dalšímu uživateli. Teď výdech nekončí, já dále rád a padám rád než vstávám. Svoju dušu dám na písku prázdný pár. Ještě nekončí, já jedu dál a tu se zase brává. A musím štěstí zvět. Ano, další gratulace patří tady našemu panu bakaláři Ondřejovi. Pan Ondřej velice rád nosí sluneční brýle a tudíž barva jeho očí je některým pořád neznámá. Ale já jako jeho stárka vím, že jeho oči jsou šedě modrozelené. A taktéž mi bylo ctí 9 let protančit s ním podivínské hody v páru. 8, dobře. Můžeme se tedy přesunout k otázkám na tělo. Jak si představujete ideální rande? Tak jak dnesní večer. Dobře, to chápu, sama jsem ho zažila, můžu potvrdit, že to bylo úžasné, ano. Takové loučení byste chtěli určitě každá. Jako cestičku ze svíček udělanou, potom kytičku k večeři, samostatný stůl, svíčku na stole u večeře, úžasné. Je to pan romantik prostě. Ano, je to tak. Další otázka. Vyzouváte si čižmy sám? Případně, kolik lidí je zapotřebí a jak dlouho to trvá? Já dokážu odpovědět. Tak minimálně dva. Jeden stačí mu občas. Silný. A ten čas? Ten je relativní. Ano, jak tady maminka říká, pata špička, je to tak, sama jsem to zažila, je to tak aspoň na 5 minut plus minus. Děkujeme za odpovědi, poprosíme porotu o hlasování. Děkujeme a poprosíme o sečtení hlasů. Děkujeme i panu Ondřejovi, může se usadit. My jsme nyní už projeli celou naší seznamkou podivínského Tindru. Mužům se přidělili jejich body, my se trošku poradíme a bude následovat vyhlášení. Takže nám jsou již výsledky známy. Poprosím kolegyni Elišku, aby se chopila a vyhlásila třetí místo. Ano, druhou vícemis je náš pan Mare Rotr. Ano, šerpa hodící se k červenicím, bude ti to slušet. Naše druhé místo, tedy první vícemis, se stává Martin Pešl alias Bale. Opět červená šerpa, abyste se poznali. Paneček!
hele, tak něco předmět. A první místo naší Miss Podivín se stává Ondřej Švec! Krémová šerpa se taktéž hodí našemu kroji. Takže vám patří naše závěrečná píseň a zároveň děkuji za spolupráci všem holkám, které i tady nešly vidět, například naší Aničce, která si starala o zvuk a spoustu dalším holkám, tak si to pojďte s námi ještě užít. Děkujeme a přejeme hezký večer. Oh,
Našetřit nějaké ty peníze na letenky není zrovna nejlehčí. Šohají z Palestiny však mají snadné řešení. Švarný šohaj Kovka se jednou vracel z přespolních hodů a úplnou náhodou narazil na bar, který ho byl schopný přenést do jakékoliv země. Toto je příběh, který nám další den na pivě vyprávěl. Hospůdky vedou jen tři schůdky, to je ten důvod má milá, že já tam raz, dva, tři jsem. Z té naší hospody stoupají tři schody, to je ten důvod má milá, že se jde tak těžko ven. Co to teda bude? Ne, nic, sifon, dva. Do naší hospůdky vedou jen tři skutky, to je ten důvod má milá. A dál? Evičko, dám si bechera. Thank you.
No co teda chceš? Borovičku bys měl, bratře? Trousa, na na na. Vy pomožte, ne? Na ta trousa, na na na. Biju, kurva! Je to moc těžký, vole. Jste to nemohli napsat trošku jednodušej, vole? Co si teda dáš? Jeden koňáček poprosím.
co to teda bude? Jeden pravý český Božkov rum. Jablavá černivce, fakt zkažený vejce. Nebojte kumpání, jo. Jednu mexickou tekilku. Thank you.
Dívča do džbánečka dá, z věderka vínko, zdraví nám to dá. Popíjat budeme pít, z věderka vínko, dejme si teď nalít. Však máme důvod před muziku jít, z věderka vínko, zdraví nám to dá. Dostale budem veselé žít. Nalej nám vínko, šenkerečko pěkná, už babí léto, naša maje hrá. Nalej nám bílé, to chlapcom chutná, po něm se vrací do očí vzpět. Nalej nám vínko, šenkerečko pěkná, za Kátě vůla milovat a pít. Z věderka vínko, zdraví nám to dá, do stále bude veselé žít. Pěkná, za Kátě vůla milovat a pít, z věderka